zadara víme, jeden kámoš pomáhá druhýmu. Taková symbioza dvou motorů, 2.4 a 3 litr, protiválec se strválcem. No, musím s bodybalem pohnout, abych udělal místo pro tu jednu slečnu, kterou jste ve videu viděli. A tak jsem ji pro sebe zachránil. No. Tak udělám další videa, jak na tomto auto je, jak to vypadá, co to je za. Tak to vidím poprvé v životě, 97 Tatru. A to jsme na takovém malém srazu, který mu říkají vymetání stodol.